Připravte se. Kluci, nachystat. Lukem, on stačí, že tam doběhnete a hned Lukem, on stačí, že doběhnete hned a po ní začne pálit a my doběhneme za vás, když jsme... Aby oni, aby to no. Jasný, poběžíme, co to dá. Jak je to daleko? 3 minuty. Můžete někdo Daleko. Hejkalové, jo? Vy máte ho? Hejkal napad, já se slyšíme. Jo. Se rozrůstají. Marťo, půjdeš se staněma, Sandy, půjdeš doprava, jo, do toho. Půjdete doprava, jo, potom. Jdem za nima, za těma rychlýma. Ne, doprava. Ty půjdete pak doprava, se začnete stahovat, jo? Do toho. Do toho houští. Tudy má takhle tam a potom se budeme stahovat. Ty s náma, jo? No, já Pravé. Od cesty půjdeme k cestě a doprava. No, jasný, aby jsme nešli jenom po cestě. Trošku to dostáhnou po pravé straně. A zbytek valí co nejvíc po cestě, ne? Jakoby. No, máme 4 rychlíky, ty povalí přímo na pevnost a... Počkej, bude se troubit nebo něco? Ale hrabe, až doběhneme, tak vám budeme říkat, co se děje, jo? Jo. tak víte, co se stalo. A jak do toho odstartuje? Nevím, má tam červený? Svítí to? Jo, máte to rozdělané, jak se vízne běžci. Čekáme. 2 minuty do startu. Můžeme ten pásko, nebo to? To říká před 2 minutama. Ne, pevnosti, vole, ne? A ten ty pásky, tak já bych běžel pásky, ne? Nebo fér. No ty pevnosti jsou tam někde to, jakoby naproti. No tadyhle třeba u tohohle toho, nebo zatím trochu, jak už to stáneme jako no, v té cestě, jako té zatáčky. To stačí až za tu zatáčkou. Zatáčky a rovnou dopředu. A potom jako do středu. Se roztáhnou do středu. Obsadit vám a sekat nebo půjde vajca ležou, nějaký vyběhnou. Někdo to má půl? On pak stejně bude v tom chaos, jak se to promíchá nějak. Vy to tady máte celý projitý? Jednou. Dneska poprvé, no. Čemu to je taky zvláštní, že tamhle ale nic nevidíš. Dvě možná tady u tohle bunkru. No a předtím tadyhle někde v těch kopřivách. Jo, to jsem ustal na poli. Máš úplně tady takhle masku, jo, vlastně my to budeme brát nějak takhle, že jo? No, jenom ty 2 body, vlastně, tady se jdou No, story, no. Tak. To když tak až nebudeme vědět, co by. Připravte se! Běž. Ty vole, má se tam natáhl. Tady je ta vlajka. Nahoru to dejte. Nahoru! Kryjte nás! Marci! Co je? Hoďte tady navrch na ty. Tam je hoď. Ty vole, jak to tady mají. To je blbý. Dejte to takhle. No to nevím, Ten bunkr prostřední. Na vlajku by tak měla spadla dolů. Jak ten dostav? OK. Pojď tu vlajku. Haló, slyšíte? To tam mám vlajka. Pojď, jaké je u vás? Kde jsou? Vole. Se tam uvážu. Nám spadla vajka. Díky, bacha, před náma. No? Hej, bacha, Henky, před tebou. Kde? Dá do hlavy. To je na piču, to systém, vole. Tam je, vidím ho. Nevidím. Já nejho střelím, jo? Jo, vidím. Pěkně. Bacha, jo? Tak hele, tak nějak kolem se pokryt, Ten ne? střed si kryjte. Tam je, nalevo. Máme i prostřední. Tak borci, rozmyslíme se, ne? Počkej, já si kryj to prostřední. Už máte nahoře? Jo. Vy mají auto? Kde jsou, kurva? Jeden tam nalevo. Zaběhl.
Jen se to někdo závisí tady před to, do trávy. No ty trávy, tak tam běž. Ty nechceš vidět, víš co, já mám takový všech věci. Bacha, jo, pak je tam jeden nalevo, je tam. Moc tam nemůžeš, jo, na to pole. On se říkají osvícenej, vole. Staňo, bacha, tam je nalevo. Nalevo u těch stromů, tenkých. Ale smok na středu. Ty buď tady, vůbec tady nikde neto. Máme kempy a hlídá. Já vím. V klidu. Tak si bych chtěl fakt. Se divím, že tady nejsou vůbec. Tady to větev. Je nehodně něco? Oni tam hodili divovnico. No, dej to tady před to. Tak to tady zalezi. Co to větev tam dej. Takhle. Vidíš ho? Do okýnka. Do okýnka to strč. A za teraz mám tady jak kdyby cestu. Jako jak do okýnka? Ne, tady, takhle, tak. Ať tady neprojdou, víš? Máme 2 vlajky, máme 3 vlajky, vole. Ty jo, Jo. Dívej, 3. jsme dobří. Jo, 3. A to přijde. To asi, Pojďte, rozestupme se kolem toho nějak. asi přijde útok nějaký velký. Přijde. Tam vidím se hejbou. Jenom kula hlavně. A bacha na granáty, uskakujte do piče. Nebo zpátky. Hlaste ty granáty. Jiné houby. Jaký bacha, to nedostaneš z boku, jo? Zhruba. Já nechci Minka, ten vidí. Rozmístíme se. A je tam jeden čumí. Jeden tam čumí. Nejlepší. No, Trošku dál od těch dřev. Nejsi tak blízko, potom mají lepší mužku. no a pak jsou takhle víc odkryty. To já půjdu semka. Takhle z boku, když vidět. Když vidět zprava. Leze ti hlava. Pravou stranu nikdo nemá. Kdo jsou tam? Jsou? Tam někdo leží. Já bych byl tady, borci, já bych nikam nespěchal. Koňa, ty jsem tam někde trávě, v trávě. Ufore dobrý, nechám tam. Ty jsi bunkru, vole. Za tím stromem, no. Pyro, oni někdo vlevo? Jeden je vlevo, tam schovaný někde. Vidíš někoho, nepřátelé? Nevidím. Počkej, jak to musíme držet, vole, ty vajíky? To nejde, jo, celou hodinu, co nejde. My nám to počítaj. Co nejde, no. Už teďka nám valí body. Už nám malý body, musíme to muset držet. Před nimi mají oni. Držet. Je naše prostřední. A jít tady napravo. Všechny 3 jsou naše. Jo? Tak jsme dobře běželi, vole. Hej, borci, ještě máme hodně času. No, teď spíš to ještě ani nezačalo pořádně. Já bych normálně si obsadil místo dopředu nějaký. Tak běž jeden. Ale teď zbytečný jako, pojď se tam, počít za náma, To je pravda, no, hej, zase jasný, no. Hej, už neskutěme, oni musí za náma, jako pojď. Jeden granát, kluci. Co? Jeden granát, kluci. Stačí, no. Sem? Tak Henky tam bude koukat, vole. Henky, se koukej. Jo, no. Ale domů zhodit. Jasně. To se když to padne za to, tak ne, jo. Ne, to musí padnout semka dovnitř. Jasný. Jinak to neplatí. Jo, ten znám se plazí, no co. Na piču, máš jeden systém, to piču, ani dopadlo, vole. Bacha, já tam, aby tě netrefil. A teď jsme moc nám ostřel. Počkej, já jdu koukat, jo? Jeden musí si Ale na koukat. středu mám tam, jo. Zeptejte si, jak to vypadá všude, ne? Jestli mi potřebuji pomoct. Ne, budeme tady, nemůžeme tam Jak to pomoct. vypadá? Řekni, že nás tady 1, 2, 3, 4, 5 nás to tady drží. On až bude útok, jako tak tady budeme potřeba. Co? Levej bunkr, 5 lidí, pohodička, nepotřebuje někdo píchnout. Super, Roši. Je to prostředí musíme udržet, ten je to nejhůř dobitelný. Já nikoho nevidím vůbec. Mají pravou urňáci a my zase urňáci tady levou. Hele. Dostali, nebo co? Urna drží levou, bez kontaktu. Jak kdo drží střed, bacha na ten Kdo drží prostředek? vole? Máme, taky máme. Levá strana vlajku má, drží bez kontaktu. Super, a je prostředek. Pičo, jsme dobří. Teprve to začíná, vole. Tak zlezeme, necháme někoho, ať to stráží, protože když Jeden, ať čumí jeden. uvidí 5 lidí, tak to Těch se budeme nenapadnou. střídat. Ale zbytečný vylízat bude Já si myslím, ať vidí málo lidí, víš co? Já bych se vůbec neukazoval. Jako budeme čekat na svou chvíli, pak tady rozjedeme. Přesně tak. Přesně naše akce. Oni prostě něco čekali, jako. Tam by nás po nás Oni ten čekají, nalevo. nevím, co mají za lubem, ale něco Já si čekají. myslím, že bylo možná, aby nevrhli útok vždycky na jeden ten všichni. Aha, to je možný. To je možný, no, ale tak... Mají záložní zbraň? Nemá. A tak odsadím všechno, tak to je skůr. Ale nás dej to, nenecháme, neřekneme si jednoho člověka, Vidíš tam? Když to sem přiletí. Ještě jednou?
Jednoho člověka, kdo by vyhodil granáty, jo. Urna, domlouvají se na nás. Na jakou urnu? Na levé straně nebo na pravé straně? V baráku. My jsme trojka, ještě tak. Takže na trojku, jo? Potvrď. Aha. OK. Jde na nás, jo? Je nás tady 5, Ty vole. tak když řekneme. 5 lidem dokážeme držet 20. Si trošku zapřu a pošlu tam. Zatím bez kontaktu. Ale já se vysunu trošku dozadu. Vysuňte trošku dozadu, tam to bude lepší. Úplně dozadu. To teď se domluvili, dostanou. Konec tady je. No, mezi ty stromy, tam je to luxusní. Je tady víc než 5, vole, ještě tam zalezu tady. 5 ne, já mám 3, 4. 5, takže tady máme vedle nějak. Tady je Staněl A Bárla už tam není, jo? Bárla už tady není. Ale v pozici, nalevo se tam něco pohlo. Ne, nevidím nic. Já si tady jdu vylít do zemi. Já radši nebudu čumět, protože to je... Taky ne, jak bude přestřelka. Přesně tak. Já bych to stejně do těch okýnek moc nelezu, vole. Ale jeden tam může být. Jo, Ať vidí. jako teďka jo, a až začne přestřelka, tak by se spíš zakempili. Za to. No. A půjdu za to. Pak se stáneme, já tam pošlu nějakou dávku a... Potřebujeme vědět, kolik lidí jde odkud, Ale víš oni se co? mají jediný, jak se mají přiblížit, je podél těch stromů tady vlevo. No právě. Jo, Tak jo. nemáš šanci si přiblížit na Jo. No ne. Vládci, neměli bychom vysunout někoho i tam dopředu. Ne, budeme bránit. Ať si přijdou, nemůžeme se oslabit. Jeden člověk nezmůže nic. Ne, a zvěra nepotřebujeme. Počkej, tady by byl úplně hrubý někdo tady. Staňa, nebo někdo tady se lehne. Bacha, levá strana, už se přichystají. Vidíme tam za stavem. Levá strana kontakt, už se nám nachystají. Kdyby se potřebovali granát, tak Trojka jsme již tak, už taková trojka. tak ho tam hodím. Kdyby byli moc blízko, víš, tak je pod boku. Máš Na granát? trojce se tady něco děje a ty se nám nachystají. Táňo, máš granát? Dobrý. Já si tady nachystám, no. Nachystej si to, tak. Máš krkátko? Mám oheň. Chceš krkátko? No, to je lepší. Potřebujeme na jistotu to hodit, když tak. Tak to tady máme, jo? Jo? Já budu tady venku, když tak. OK. Ty vole, já bych to vzal možná takhle, že přes celý, bych třeba přes celý. Jo, buď tam to mělo. To jako to nedostanu, víš, takhle. Tam zalehnout za tu moldu, no. Já to jdu tady. Jsi to pískal? Hej, tak já jdu tam asi zdenkeš, ne? To bylo? Zdenkeš. Jasně. Urna, rajc, vidíte mě. Pak je naproti tobě, jo? Vidíš ho naproti tobě? Jo. To už je to lepší. Přímo, jo? Jo, tady Ne, už tam chystají, no. Vidím ho. Kolik tam je? Vidím jednoho. Jeden je tam a pak ještě jeden, co tam přiběhl nalevo. Ufon je tam dobře, jas to. Kde, tam? No, Ufon, jako, že tam dobře je to ve spáce. Tam leží na té cestě, Ufon, no. tak mu to řekněte do výše vajdy. A co? Že se mu blížijou Já jdu tady tak si doma. 10. hodiny. On tam má pokrytý, To on pozná, až poběží, jo. Šetří. Tam, jo. Já to seru, já budu hrát na blízko. Tady ten má cenu do dálky, Tady to na piču. To mi tě nám postavit. Tak tu část nevidím, vole. Klid před bouří. Ty máš dobrý toho místečko. Jo, ti se nelíbí. Tam je to všechny špiony v tom bunkru, vole, nevydrží to samo. Ufon je tam dobře, jo? Klidně. To je nejlepší, vole. Ani neviděl potom, když leží. Budeme odpočívat, ne? Je nějakého hejka, aby to semka chtěl teďka. Že? Ty by se hodil nějaký hejka. Oni si všechny hejkali vzali. Jeden ho vidím. Málo lidí. A kdyby šlo 5, tak nemají moc šancí. Myslím, že jich bude víc. Bacha, zkouší to. Tak se na ně. Oni nemůže ulovit z té dálky. No, by se zdívil. No, tak nevyzerčíte hlavu. Na halu může. Tak nic nevyzerčíte. Jo? Pravá vlajka je naše. No, všechny jsou naše. Máme 3 vlajky, jo. Ale rozdělený síly, jo. Nečekali. O tom to je, ale. Třeba tak čekali, že to budeme dobývat.
To bylo i schválně. Hej, tam jsou. Borci jdou. Jo. Ticho. Já už ho vidím, no. Vidíš ho, jo? Vidíš je, jako? Ne? Je někdo v bunkru? Jo, Luke. Já spírám. To mě stejně potom nedejde do toho, tak si domluvte. On je tam vzadu. Ty si budeš koukat. Jsem dostřelí. Tak to úplně na něj, zalezte si jen. Možný, že budou jenom pravá a levá a prostředek se vykašlu. Tam. Trošku se mi začínají mlží brýle, jo. Už to jde. Už něco slyším. Všechny 3. On je na prostředku a dívá se na ty vlajky, víš? On je na prostředku a dívá se na ty vlajky. To vám jen tu ruskou, ne, kdyby něco. Vezmeme sebou. Bude to sečtek z toho, vole, znovu to udělat. Tak už jsme si to nechci museli trošku upravit. A že to vůbec poznat, co tam je za vlajku. Jo, už se přiblížili. Před bufonem. Už se přiblížili, jako na ně právě nedostřelí. Máme tam asi tak 3 lidi. Kontakt. Je nás tady 5, 6, takže dobrý zatím. Už mi to nevyšlo. Borci. Slyším. Jestli oni nečekají na respawn, Bufona jsou. Ne, to se nebojoval tak. Hej, jdou na střed. Jdou. Velký kontakt nalevo. Třetí vlajka. Držte to, chlapi, držte to. Ne, tam nedohodíš. Pojď. Pozor! Držte to, chlapi! Hej, granáty takovou. Granáty! Luke, ho tam granát! Hoď tam! Kde jsou? Tam je? Tam jsou všichni, jo? Tak si počítaj na ně.